Čauky, už jsme na hrad Grabštejn. A je tu blbé světlo. Jaj. No. Úplně tu mají blbé světlo. Tak, má to být státní hrad. Věžička. Jdeme se tu kouknout. Strojovna Vita. Postižené. Tak. Tady se dostanu. Na. Musíme zase čekat 20 minut. Vítr je tady. Tak. Nějaká věž. Strašidelná věž. Zákaz kouření v celém objektu. Ty vole, vypadá. Tak. Musím za fotky. Co fotky. Tak. Opravuju to tady. Začátky prohlídky zde. Co to je? Začátky prohlídky zde. Začátek prohlídky zde. Ahoj, čauku. Jdu tam.